Já vás zdravím a vítám vás u nového videa. Jsem rád, že jste přišli zase zpátky se mnou na můj kanál, protože dneska pro vás mám fakt něco zajímavého. Chtěl bych pro vás natočit takovouto minisérii na reakce na opravdu cool filmmakery, efekty, různé filmy, různé zajímavé střihy, prostě něco, co je spojené s filmem. A myslím si, že to bude opravdu hodně dobrý, takže mrkněte na celé video, protože teďka to bude nářez. Jdeme na to. V prvním takovém reakčním videu jsem si nachystal pro vás 10 nejatraktivnějších kreativních reklam. Takže jsem docela sám zvědavý, co to bude, protože já jsem to video neviděl. A uvidíme, co to bude. A Skittles. Tak to je zajímavý, tyjo. Celá rodina se vystříhá na jedno. Jo, zloděj. Tak to je hodně dobré. Co to je, ten nějaký dům? Reklama na dům? To je jasný dům. Hráli jste dům? To musí být dům. Not for astronauts. Mm-hmm. Takže to není dům. To bylo hodně dobrý. Ježiš, oni nesou kostičku. No jde. No tak to je smutné. Jo, Bridgestone. To co? Ty jo. Ženské se u toho ukájou, přitom to chlap z ledek, ty vole. No jo, no. And there's your beautiful baby. Any day now. Really? You're eating Doritos? Doritos. Yeah.
Ježíš, ty vole. Tak to hnus. Ta představa jenom to, jak to děcko letí. No, jdem dál. Zajímavý střih. Víš, kam jde chudák, ty? Neumím německy. To jsi sice velký, to s lidstama. Je Mercedes, aha. Where do babies come from? Babylandia. Babies. Uh-huh. Babies of all kinds. And when the time is just right, there's a space launch. they board these big, shiny rocket ships, right? They shoot off high in the sky, and they fly through space, and then they Tak to je dobrý, tyjo. To bych nečekal, že na kýu. Nic moc. Už to bude co, tyjo? To začíná úplně epicky, tyjo. Taková ta reklama by měla být pouštěná všude v kině, protože u nás je to bohužel taky velice špatný zlozvyk používat telefon za jízdy. Bohužel to tak je, no.
BMW. Tak to bylo dobrý. Jako, můžu říct, že co nejvíc mě určitě pobavilo, tak bylo to s tím astronom Toma. To bylo, bych řekl, že nejlepší. A hodně dobré bylo to s Kittles, které bylo na začátku. Určitě napište v komentářích, které z těch 10 bylo fakt pro vás nejlepší, protože já jsem se do toho fakt určitě bavil. A myslím si, že to bylo super. Tak mě určitě napište, zajímá mě třeba váš názor, co si myslíte na další takové videa. Další bych si určitě spíš podíval opravdu na nějaké vyloženě filmmaker video, kde bych fakt vyloženě našel někoho, kdo stojí za to se na to podívat, když to řeknu takhle. Takže myslím si, že toho je spousta, co se dá sledovat a tohle bylo jedno z nich. Tak určitě napište, co si o tom myslíte. Tak jo, tohle je naprosto všechno. Díky moc, že jste se podívali na celé video a dostali jste se až sem. Určitě klikněte na like, protože pomůžete YouTube k tomu, aby to dohledali další a další lidé, takže díky moc za to, like mi fakt mega pomůže. Určitě klikněte na odběr, protože pokud vás zajímá film, střih, editace, Final Cut, vše kolem videa a střihu, tak určitě zvažte odběr. A napište samozřejmě v komentářích, jestli se vám takováto videa obecně líbí. A já se budu snažit vytvořit zase něco zajímavého. Tak jo, díky moc, mějte se fajn a u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.